A říkám tomu těm sedět v klidu sám doma. Všichni jsou pryč, kafe, cigo a pohoda. Zrušil jsem plány, takže neskouší mi volat. Myslím to vážně, nebudu se opakovat. A říkám tomu těm sedět v klidu sám doma. A nikdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušený, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost na tenhle svět. Mladá mi říkala, že barák není ready ani z půly. Že mě tenhle týden čeká generální úklid. Když dala jsem někde jsou klíče, musel jsem to googlit. Včera jsem ztratil motivaci a dnes ráno vůli. Domičky uklid nádobí a potom uci prach. Sundej boty venku, ať zas nezaneseš prach. Hej, sanda je to přítelkyně a ne psychopat, ale víš jak. Vedle postele jsem zapomněl na nesložený prádlo. Ano, přiznávám, že říkala to tisíckrát. Asi jsem jen prostě línej trochu víc, než by se zdálo. Mám právo nedělat nic a to ráz. Nahy probudit se před devátou asi bylo málo. Jestli teď se prosím, nech mě spát. Z postele mě vyžene jedině navážený žrádlo. A do té doby vážně nemám sílu vstát. A říkám tomu chill, sedět v klidu jsem doma. Všichni jsou pryč, kafe, cigo a pohoda. Zrušil jsem plány, takže neskouší mi volat. Myslím to vážně, nebudu se opakovat. A říkám tomu chill, sedět v klidu sám doma. A nikdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušený, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost na tenhle svět. Sotva zapnu film a už na mě zvoní soused. Co bydlíme, za zbytě není o setkání nouze. Mám pocit, že sousedka odvedle má nový housle. Proč jenom hraje falešně a do noci tak bouze. Přepadl mě hlad, neba, večerka je kousek. Od minule si řeči píšu jméno na obrouze. Když přijdu tam zduněnej, jsem jak dítě v říši kouzel. Yeah. Pokladní mě dobře zná, pokladní je kamarád. Vždycky mě dokáže správně nasměrovat. A tak si jdu v klidu domů, mladá, nemusí se bát. Ale na aplikaci radši budu naslouchat. Pokladní mě dobře zná, pokladní je kamarád. Vždycky mě dokáže správně nasměrovat. A tak si jdu v klidu domů, mladá, nemusí se bát. Ale na aplikaci radši budu naslouchat. A říkám tomu chill, sedět v klidu sám doma. A nikdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušený, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost na tenhle svět. Já říkám tomu chill, sedět v klidu sám doma. A nikdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušený, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost na tenhle svět.